Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer. Pokračujeme za zelenou košce. Teď jsem si tak říkal, jestli by nestálo za to. V případě, že tady jejich král trpasličí se bude chtít vrátit domů a pomoci v obraně, jestli by nestálo za to vzít tady Argora a zelenáče, postavit je zde, zhruba v těchto místech, kudy by měl procházet a připravit přepad. To by vůbec, ale vůbec nebylo špatný. To musím vymyslet. Tak, peníze nemáme, stavit nic nebudeme, máme goblinní dílnu, ve který se toho nenachází nic, protože potřebujeme postavit goblinní dílnu, což je zajímavý, protože máme postavenou goblinní dílnu. Mně přijdou ty vylepšení těch zelenokošců strašně k ničemu. Ale opravdu. Nebo aspoň teď myslím ty vylepšení pro ten typ, jakým já hraju. Protože tady až tady pro orky vozy, samý vozy, já vozy, ale já ty vozy nemám rád. Mi to přijde úplně ne tak dobrá jednotka, no nic, jediný můžeme tohle, tak to postavíme. Fajn, tady se hýbat nemůžeme. Tady nic nemáme v podstatě, tady si musíme dávat pozor na vysoký uzly zase. Tohle mě děsí, krapet. Tohle mě krapet děsí. Tohle může být... Grom kudla v zádech může být naše kudla v zádech. Jaký my máme s nima vztah? S rudýma tesákama. Hodně blbej. Zlepšuje se, ale hodně blbej. Co je pro ně nejhorší? Vojenské kroky proti rudým tesákům. Nájezdy na rudé tesáky. To se nedivím, že nás nemají rádi. No, mně by se to taky nelíbilo. Kdyby nás takhle někdo rubal. No dobře, tak tady stejně nic neuděláme. Asi odklikneme, ne, ještě jsem se chtěl podívat teda tady. Počkej. My stavíme už, nebo nestavíme už? Ne, my už stavíme, už oblíháme, dobře. Oni by neměli být snad schopní stavit nové jednotky, takže to by snad mělo být dobrý. Praporec dáme, nemáme. Jo, někdo chtěl černý orky, co? Já černý orky nemám, ale neměl jsem od druhé epizody černý orky, tak nevím, kde jsi viděl černý orky, ale černý orky bohužel, takže si budeš muset na černý orky asi počkat. A jinak teďka úplně nevím, jestli někdo chtěl ještě něco pojmenovat. Pokud jo, tak v příští epizodě, to se omlouvám, v příští epizodě. A on se má co? Kladiva, dlouhovou sí, trpasličí válečníky, hromovládní a jasně, no by mělo být dobrý. Ne, pokračovat v běhání. Šup, no proto, dobrý. Máme kolo. Dáme kolo. Vák se tam posunul, myslím, že? Jo. Trpaslíci nic nedělají. Tady ten agent jejich... ta armáda vyšla. Nepodařilo se splnit... to bylo jedno. To jsem stejně neto. Ta jejich armáda vyšla ven. Podzemní chodbou. Kam jde parchant? Trpaslík vyšel ven! Já to viděl, sakra. To je dobrý, no. Bych se nemohl pohybovat. Že bychom dali pochodový postavení, přepadový mi se bere 25%. Do prkínka. Jenže on to vezme, on to může vzít tudyma, no, to je ten problém, on to může vzít tady takový ten, i když mně to přijde, že to on je pomalejší cesta, je paradoxně, než to on z toho.
Já se tam nedostanu včas. Já můžu možná tady někde, u těch varenských kopců, pokud nezautočí na barak var. Zkusíme ho přepadnout u varenských kopců. Je to rychlejší tohle? Asi jo. To je rychlejší. Tak. Měl být stále u sebe, kdyby náhodou se rozhodl zautočit. Dobře. Akorát budou teda unavení, no. Kdyby zautočil. To se nedá nic dělat. A stejně bychom se bránili, takže to by zase taková katastrofa nebyla. Tady se nám to obléhá, to je fajn. Nemá tady někde ještě armádu? Parchant? Asi nemá. Dobře. A kde je ta? Počkejte, je ta... Jasně, tohle jsem bych si mohl postavit, ty jeskyní, ty šutry. Víc peněz, tak ke konci budeme mít takový šílený peníze, to je neuvěřitelný. A... Pevnost pokroucený zub. Drinkoras, tam můžeme postavit ještě teda tohle. Takže buď postavíme tohle, anebo v Karak Azulu. V Karak Azulu tam by bylo asi možná dobrý vylepšit ty naše tu naši armádu. Postavit tam vlčí doupě možná. A možná hradiště zelenokošců. Akorát to nevylepšuje. Já potřebuji něco, co by tam potřebuji tohle, poslušnost plus 4. Dobře. A tohle z toho mám takový pocit stálo dvojku, ne? Dvojku. Tak, dobrý. Dobrý, tady se to obléhá. Tady je to výborný. A to je všechno. Se podíváme. A, samozřejmě útočí na dok. To jsem si myslel. No nevadí. A jde na Baragvar. To jsi ale neudělal dobře. I když možná udělal, on bude z dosahu. Šajt. I když teoreticky ono by stačilo přijít k němu. 2700 si bral. Kde zase? Jo, tady. No, tady to nikoho nezajímá. Barak Var, on má docela slušnou obranu. To jen tak jako... To s tím musí počítat. Já na něj můžu zautočit. No... Nemůžu na něj zautočit, to je ten problém. Víte, co já můžu udělat? Já můžu přijít ale k němu. Sakra. Kdybych přišel sem. Když já přijdu s Godrikem. Teda s Argorem sem. On by teoreticky, když zautočí, ať už na město nebo na mě, tak bych měl mít posily, že? Teoreticky ano. A kdyby pak zautočil teda na Godrika, na Argora, tak bych měl mít posily pak i od zelenáče. Uvidíme. Barak Davasbak tam je. Tady to teda 1400, tak tady už nic nepostavíme asi. Tady se zase schyluje ke spouře. To není dobrý. Mě zajímalo, jestli teda se tomu dá nějakým způsobem předejít těm spourám. Úplně jako... Nějak jako zásadně. Nebo je to spíš taková prostě věc, se kterou ty zelenokošci musí počítat a se kterou se tam prostě hraje. To je všechno. Víc toho stejně nemáme na práci. Uvidíme, co teďka trpazlíci vymyslej. Agent. Co dělá agent? Agent byl nasazen a nic jiného nedělá. Nezdrhá, neutočí.
Vysoký uzly tady začínají trošku. Ha, pokřivený měsíc tam. Už má dvě armády, super. Povstání. Nájezd, povstání a nájezd. Krvavá kopí se tady opět vzmohla. Skulk se vrátil. A jo. No ano, co se dá dělat. A my teďka. No to je jedno, tohle to postavení. Úplně. Počkej, já jsem tě chtěl posunout, ale. Ty si tam nevlezeš. Co tam nevleze normálně. A sem? Nevleze se tam. A když zautočíme na něj, bude součástí? To není fér, on není součástí. Když se tam nevleze prostě. Protože se tam prostě nevleze, no, to je super. OK, ale Baragvar by měl stačit Argorovi na to, aby porazil trpajzlíka. To tam prostě nevlez. Ale máme tady Kruga Lidotrhač. To je dobrý jméno. Dobrý jméno. Ale má poměrně zkušený jednotky. A hlavně tohle jsou jako víceméně elitní jednotky. To je zajímavý útok. To bude vyrovnaná bitva. To bude sakra vyrovnaná bitva. OK. To nebude jen tak. To nebude jen tak. Ten zelenáč. On se tam nevešel. Ach jo. Jako měli bychom to mít, ježišmarja. Každopádně. Tak bez debaty. Otázka, jaký budou ztráty, to je jiná otázka. To už je něco jiného. Kolik má? On má hodně těch kladiv. Nemá střelecké jednotky, což je super. Dvě jenom. Nepočkej, tohle jsou košníci. Cože? Musíš jsou nějaký sekerníci, to jsou... Aha, OK, tak má půlku armáda, jsou střelci. Bomba. Shit. To jsou kušníci. To vypadá jako, že jsou to nějaký sekerníci. Toho prkínka. A my nemáme čaroděje žádný. OK. Ale tady to rozmístíme tady. A ten útok přijde tudy má. Dobře. To jsou střelci. A tady jsou ty kušníci. A oni mají sekery, no. Ale mají taky kuše, no. Ach jo. Dobře, tak jak tě rozmístíme? Hele, jízda. Zatím se počká. Čelo povedou naše... Naši orčí válečníci. Ne... Tak, koho tady máme? Nikoho, to není pojmenovaná armáda, že? Krvavé šípy tady jsou akorát. Ale jinak tady není nikdo. Dvě střelecké jednotky jízdní. A kopičky, jo, to jsou střelci jízdní, OK. V obě se dají rozmístit bokem. Kam je rozmístíme? A to už je okraj mapy, tam je nerozmístíme. Zkušení, hoši, vy jste zkušenější, vy půjdete tady do té vřavy. A vy půjdete všichni do téhle vřavy, totiž víte to? Vy to ještě nevíte, ale už to brzo zjistíte. To rozmístíme takhle. Se budeme snažit vytvořit jako tímhle směrem. Tak. Naše goblinský regimenty. Tyhle kopíníci to vezmou tudy a pak to hezky oběhnou dozad víceméně. A fanatici budou bránit tady v podstatě
tohle. Tak a Argore, máš ty nějaká? Ty máš jenom tyhle ty vlastnosti pro sebe víceméně a pro okolí, že jo? Ne, to je jenom sám, jenom na sebe. Tak budeš muset zastat hodně práce. A my zahájíme bitvu, trošku to zpomalíme a přesuneme armádu, pomaličku hezky. Nebudeme spěchat nijak. Ne, vy hoši ještě pomalu, vydržte. To jejich postavení se trošku mění, protože nám přichází obrovská síla. Tomu říkám síla. A je něco jiného. Je trošku ale blbý, že mají furt to žlutý znázornění toho rozmístění na bílém pozadí. To je docela jako debilní, přímě. To je fakt jako dost debilní. To měli krapet změnit. Tak. Vy přidejte, ať je trošku postrašíme. No, a asi se brzy vydáme na čelní útok. Tady zase konec mapy. Koukám, že se stahujou. Ne, zůstaňte tady ještě. Ještě to trvá tady těm orkům nějak moc dlouho. Asi se vydáme do útoku. Tak. Tak. A teď to asi trošku zpomalíme. Teď otázka, jestli jim vydat. Máme to takhle. Kde máme na vůdce, na krále. Ne, tamhle jsou kladivouni i na střelce. A střelci. Kde máme střelce? Tady máme střelce. Palte. To by mělo být v pohodě, tenhle regiment ještě nic nedělá. Ten by se mohl probojovat hnedka do středu. Střelci útočej, palte a jdeme na ně. Nemáme Argora. Vy se stáhněte. Vy nevím, co tam, proč jsou tak blízko? Nevím, ale dostávají pěkně na frak, takže stáhnout a útočit. Rozkazy rozdány. Vůbec není znát, kdo je kdo. Kušníci to trošku schytaj. super. A tady ještě jdou orci na ně. Tady ty dva orci. Paráda. Jak to vypadá? Tyhle střelce. Palte na ně, všichni palte na ně. Jsou odkrytí.
Goblini, ani honem. Tenhle regiment. Hlouběji do týle, přítele. Palte, to je super. Tam se to probojovalo, to je paráda. Výborně. Musí se probojovat rychle k tomu. Mám ještě nějaký pěchotní, ano, ty už zdrhaj. Okej. Okay. Orks everywhere! No, to víš, že jo, že jsou orkové všude. Musíme dál do středu, tady to je špatný. Musíme posunout ty obránce. The wise here! Goblini. Kde máme ty naše jízdní střelce tady? Ty nám teďka můžou pomoct hodně. Ne, sem, tak. Kam vy jdete? Vystujte. Já bych pálil, ale to je takový na prd. Palte sem. Vy na tyhle regimenty. Šup. Vy na tenhle regiment. A tenhle regiment. Vy proč stojíte? Útok. Vy to obejděte a dozad hezky. Vy zautočte na tyhle sty. Tak, to by mělo být už docela v klidu. Ten střed je ještě hodně... No ten střed není v klidu, ten střed je na tom hodně blbě. Ani ne. Tam brání toho krále úplně masakrózně teda. Sakra, tyhle sty potřebuju podpořit. Sem. Tady se to nějak zaseklo kompletně. Ale strašně. A ten Argor tady dělá co? Ten má bojovat s těma. S tím králem jejich. A on bojuje furt s... Argore. Velení bohužel příliš. Co tady, s kým tady oni bojujou? My jsme strašně opancéřovaný, ty paslíci, to je hrozný. Než oni, ty naši goblini se dostanou skrz to jejich, to je ten lesní goblin. Dobře. Ow. Hrozný masakry. Jak to vypadá tady? Argor proti králi, trpasličímu. Ow, Argor to schytal. Neschytává to nějak Argor moc? Schytává! Argor to nějak schytává. Shit. Budeme muset podpořit pěchotou, tímhle regimentem. Kde mám ještě nějaký pěchotní regimenty? Tady, ty tady vůbec nic nedělají. Tak, výborně. Teď ho ale budeme muset dohnat totiž. Zabít toho krále. No, to je problém, protože on je rychlejší při pohybu. Argore, zůstaň, už ho nedohání, protože my tady máme střelecké jednotky, které po něm budou pálit. Kolik on má? 2600. Ty vole, to bude dát dlouho. Vy už přestaňte pálit, už jsou tam... ...2300, 2200, hele, oni ho zastavili. 2100? To nedáme. Tady je konec mapy za... Kde je konec mapy? Tady je konec mapy. Hej, zdrhá. 1900. No, snažej se. 1700, ale možná jo, možná ho dáme. Vypadá to, že bychom ho mohli sejmout. Já ho nechci pak dodatečně ještě sejmout, protože ono mu zbylo spousta regimentů, který teda zdrhli. A byly by, a vzhledem tomu, že my máme spoustu regimentů oslabených hodně, tak bychom mohli o nějaký kompletně přijít, jak už se nám stalo třeba v případě Bestí, že jo. A tam to bylo hodně špatný. Takže, už je kaput. Super.
Paráda. Končit bitvu. Těsné vítězství. Jo. Trpaslíci, když bránějí, tak jsou hodně dobří. Zvlášť, když mají tyhle ty jednotky. Jako. Jsme ztratili v podstatě stejně jednotek. Což není dobrý teda. 3200. Porážku krále. Tady ovšem sehrál hlavní roli to nesmyslný oblíhání toho Baragvaru teda z jejich strany. To mi přišlo teda hodně hloupý. Doplníme stavy. Trošku zdrhaj, ale tam už by neměl být Thorgrim. Tam už jsou jenom nějaké jednotky jejich. Tak, my si obsadíme, nebo půjdeme do města. Abychom měli co největší obnovování jednotek. Dobře, tak tady se pokračuje obléháním, jak to pokračuje vůbec. Jak to pokračuje? Ještě máme beranidlo. A pak bude ještě věž. OK. To zase necháme ale na příští epizodu asi. Bod schopnosti pro Argura a já mu dám tohle. Tohle mu dám. Potřebujeme vylepšit tu armádu, aby byla lepší. Tak, konec. Agent. Počkej. Jak to, že jsme? Jak to? A kde vzal tohle hrdinu pro boha? Jak ho tak rychle najal? Dvě věci. Za A vyhrajeme. Za B, mně se to nechce bojovat. Ovšem, když to nebudu bojovat, tak je možný, že o někoho přijdeme. A to já opravdu nechci. A rychlé uložení. Se to nechce teďka už bojovat, protože už budeme končit. A, výborně, nikdo jsme nepřišli, super. Tak. O, 1400, ty bláho. Jak to, že jsme je přepadli? Zvláštní. Tak co pak chtějí? Mírová smlouva, vysoký úzly. No. Mírová smlouva by se hodila vzhledem k tomu, že bojujeme s trpaslíkama. Ovšem, my jsme s trpaslíkama v podstatě dobojovali, protože krále jsme zabili. Teďka dobijeme hlavní sídlo a zbytek už je jenom otázka detailu. To zvládne ta severní armáda sama, takže jižní armádu bude moct přesunout zpátky dolů. Ještě teda dobijeme tady, kde to je, tady je to jedno město, ten přístav, to dobijeme a bude. A vzhledem k tomu, že pokřivený měsíc náš vazal bojuje úspěšně s vysokými úzly a dobývá jejich území, tak mírová smlouva by to překazila a ty jejich ztráty by byly k ničemu, co tam utrpěli, docela zásadní. Takže si myslím, že to je lepší odmítnout. Tady dal dohromady nějakou malou armádu. Jasně, neúspěch, nepřítel byl zabit v bitvě, jasně, získáno zbraň, jasně, spojili se proti nám, zelenokožci. Ten parchant, toho jsem se bál. A ty rudý tesáky tam mají silnou armádu. Do prkínka. Já budu muset dát dohromady tohle. A zaútočit na tohle. Ta jízda mě tam krape teda, ale hodně štve. My budeme muset naverbovat jízdu pro dračáka. Dračáku. 2, 3 regimenty. Co je tohle? Zákeřní plížilové? Co to je?
záludná pěchota, zbroj prorážející přesunuté postavení, plížení, co je plížení, mizerné velitelské schopnosti. No proč ne? My máme 10 tisíc, ty kráso, jich 120. To jsou nějaký takový ty, jakože, jednotky. Ono vyšlo, že jo, to DLCčko, já ho ještě nemám koupený, ale vyšlo. Ale... sakra. No nic, postavíme asi tohle teda. Teďka. No, proč ne? Proč ne? Železnou skálu bychom mohli konečně taky upgradeovat na třetí úroveň. To by taky nebylo vůbec špatný, že jo? Máme goblinní dílna. My potřebujeme postavit tohle pak teda ještě. To se možná mohl postavit tohle, i když to počká ještě. To ještě počká a postavíme tohle. A výborně, máme postaveno. A v příštím díle bude bitva. Bude dobývání Karas a Karaku. Takže já vám pro tentokrát moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Z hry Total War Warhammer. No a my se uvidíme zase někdy příště. To dobili. Tak čau.